Mí drazí, v první řadě vám chci poděkovat, že jste přijali role v mojí hře, aniž byste předem znali její scénář, aniž byste znali mě, aniž byste znali sebe. Režisér stál sám na pódiu malé sklepní scény a proti němu ze dne vystupovaly jako bledé stíny naše tváře. Světla na jevišti i v hledišti byla zhasnuta. Jen matně pod Prahem vystupovaly do prostoru paprsky z jediné rozžaté lampy v zákulisí. Režisér, tma a my. Dvě mladé herečky, dva mladí herci. Nikdo z nás nikoho z ostatních tří lidí ve tmě neznal. Ještě před pár měsíci, možná dokonce před pár týdny, nikdo z nás ani režiséra neznal a přitom jsme všichni role vzali. Nikdy dřív jsem ho neviděl a přece jsem mu věřil. Nic jsem o něm ani nikdy nezaslechl, než za mnou přednedávnem přišel a přesto jsem mu věřil každé slovo. Přišel za mnou tenkrát na nábřeží na konci léta. Seděl jsem tam sám a dopíjel levné šumivé víno. Kupovali jsme si ho po každé cestou ze školy v malé zastrčené vietnamské večerce v centru města. Tenkrát na konci léta jsem si ho koupil snad z nostalgie a pil jsem ho sám, ještě když on přišel. Pak jsem mu taky nabídnul. I když už v láhvi bylo asi víc slin než vína, on se i tak napil a poděkoval. Scénář zatím neexistuje. Ten jsem já a vy, je ve mně a ve vás. Stačí ho v nás probudit. Uvidíte, že až ožije, bude dokonalejší, než kdybych vám ho teď dal do rukou na papíře. Dlouho jsem nevěděl, jestli vás hledat a potom dát dohromady tuhle hru. Trvalo mi dlouho, než jsem se rozhodnul, ale připadalo mi, že to bude mít smysl. Přesně teď, v téhle situaci, v tomhle světě. Víte, já nesnáším všednost, šedost a omezenost. Proto jsem hledal a našel právě vás. No, představovat vás navzájem nebudu, protože si myslím, že nejlepší bude, když se seznámíte sami. Já se teď tak na hodinu dvě vzdálím a snad to bude pro vás dostatečný prostor k úvodnímu seznámení. Zašel do zákulisí, odkud stále svítila jediná lampa. Naše obličeje v hledišti se k sobě trochu tázavě otočily. Včera jsem slyšel dobrý vtip. Blondýna chytí zlatou rybku a zlatá rybka jí říká, že když ji pustí, splní tři přání. A blondýna... A si jí hodí na pláne a usměří kovidu, protože si myslí, že je to přilečený banán. Hej, teď už se tomu mýmu vtipu nebude nikdo smát. Ne, tak počkej, jak to bylo? No, blondýna jí samozřejmě pustí zpátky do vody v noci. A když se jí rybka zeptá, jaká jsou její tři přání, řekne 90, 60, 90. To byl vtip? Jsi nějak nepochopila? Happy birthday to me! Počkej, ty něco slavíš? Jo, že jsem se konečně zbláznila a doufám, že mě brzo odvezou mezi další stejně naladěné šílence, který budou chápat moje vtipy. Lejka. Jakub. Ondřej. Lucie. Chtěl bych si udělat fotku tvýho pokojíčku. Zátiší s kondomy, balíčkem kapesníku a rozdrobenou tatrankou. Neuměl jsem si představit, jak žiješ, a teď už to vím, je to v podstatě takový skvot. Spíš takový bohemský doupě. Alternativní bydlení. Jsem nevěděl, že nemáš ani na madraci a spíš ve spacáku na paletách, na šoupaných vedle sebe na zemi pod oknem. Že máš jen jeden miniaturní pokoj v podkroví a sprchu na chodbě, ze které odtéká voda tak pomalu, že po pár minutách stojíš v bazénu a voda přetéká přes prach, půjde dveřmi do skru do chodby. A že nemáš žádnou lampu a svítíš si jen svíčkami v lucernách. I když, pravda, těch tam máš docela hodně. Tobě se to nelíbí? Každý večer při svíčkách. Vždyť je to krásný. A navíc i praktický. Když si chci zapálit cigaretu, nemusím hledat zapalovač ani se. A kouřit po ránu jako ty, když se zbudíš, to bych taky nedal. Dřív jsem to taky nedělala. Naučila jsem se to až tady. A víš, jaká je to pohoda? Ležet ještě ve spacáku, když všude kolem je zima. A jen si zapálit tu cigaretu. Ležet a tak si pomalu kouřit. No a pak ji típnout o okno a ještě chvíli ležet. A to tady máš takovou zimu jako dneska vždycky? Možná ještě větší. Nemám prachy na topení. Je zapnutý na ten nejnižší stupeň.
Jenom, aby mi v zimě nešla pára od pusy. Ale mám přece svíčky a existuje spousta různých dalších způsobů, čím se zahřát. Alternativních. Alternativní. To slovo používala ráda. Kromě bydlení vyznávala i alternativní stravu, tak říkala pivu zajedenému čínskou polívkou. Byla bohyní alternativy. Ona sama určovala, co alternativní je a co není. Pokud pro ní někdo měl žít alternativně, musel vyznávat její směr alternativy. Jiná alternativa neexistovala. Čekám, že o tom dešti, který jdeme právě na další zkoušku do divadla, řekne, to je ale alternativní počasí. Ale tentokrát řekne jenom... To počasí mě pěkně sere. Jste jedno město. Všichni jste příběh jednoho města. A kterýho? Kterého? Na tom přece vůbec nezáleží. Pochopíte to časem sami, až budete hrát. Je léto. Teplý letní večer. Jsi sama venku. Jenom ty a letní večer. Mám ráda města. Nejvíc, když se zahalí do tmy. Večerní města. Stojíš na balkoně a díváš se na ty stovky světel. Představ si jen ten pocit. Čerstvý večerní vzduch a světlo. Kolik nocí mi zbývá, Pavlo? 1001 jako Šeherezádě? Zbývá nám jen jedna noc, Ester. Ale záleží na tom, jak bude dlouhá. Věděla jsem to. Proto ti budu říkat Paolo. Máme jen jednu noc, jako Paolo s Francescou Dariminy u Karánska Zelvovic. Trochu dekadentní. A já tobě budu říkat Ester. Ester stělesnění věčné krásy a rozkoše. Šeherezádu chtěl sultán zabít. Ale u nás je to naopak. Zabiju já tebe. Vyprávěj mi pohádky, jakkoliv právila Šeherezáda sultánovi a nechám se klidně zabít. Když poslední koho uvidím, budeš ti. Město. Nepřátelské město a mráz. Píštěla hřeje bříška mým prstům. Dřevěná píštěla, co jsem jí objevil za trámem na staré půdě. Byla v něm vyryta dvě slova. Jednou snad. Noc. Jen s píštělou jdu a pískám. Snad jednou, jednou snad. Mužík s červeným motýlkem se vyloupil ze tmy proti mně. Jen jsem zapískal, odvrátil tvář, nadzdvihl bříž a zajel do šachty z metra, co trčal do ulice jako chřtár pod zemí. Zas prázdné město. A já bloudím v ulicích a pískám. Zaklapaly kroky. Přes roh se zalomil tlouštík. Napřáhl hůl a spod tří brat vykoukl červený motýl. Hůl dopadla na chodník a vyťukala revolver. Výstřel zasvištěl mi při zemi a projel mi mezi nohama. Snad jednou. Jednou snad. Po všem zbyl jenom stín. Černé obrysy muže z holí a pistolí se plížily po omítkách, jako závan kluka se sprejem v ruce, co schovává se pod kapucí. Dál bloudí v ulicích a píská. Po rampouchu ze střechy sjel skrček ověšený zlatými řetězy a chrastil na mě, snad abych se bál, prskal jak křeček. Snad jednou. Jednou snad. Strhl z krku červeného motýlka a mrštil mi ho pod nohy, ale já mě nezakopl a nerozbil si tvář. Dál bloudím v ulicích a pískám. Už zapomněl jsem svoje pravé jméno. Ale nikdy nezapomenu, že hlavu pořád táhne k sobě země a nejvíc bolí střety s mocí, když už vám zakážou i pískat, abyste nerušili mrtvolné ticho stoupající z kanálu, abyste nevyvedli z města krysy, které si postavili paláce z černých snů. Dáte si se mnou čaj. Co to je? Nějaký tvůj speciální domácí výroba? No, že by Ondra uměl šít takovýhle věkný pytlíky? A co je to vůbec za čaj? Vždyť v tom jsou jenom nějaký malý tvrdý kuličky a nic jinýho. Tak dáte si. Bojte se co? Tak jestli si dáš tě, tak se dám taky. I když ten pytlík vypadá fakt divně. A samozřejmě jsem to sám nazbíral, usušil a pytlík ušil. Kdo se teda dá se mnou, co? Kecáš, někdo ti to dal. Dobře, hádáš si? Ale řekneš mi, co v tom je. A tak já si myslím, že bychom si měli dát všichni, ne? Všichni nebo nikdo, jinak to nemá cenu. Každý mi je přece jasný, že to
To není jen tak obyčejný čaj. Jo, já si taky dám. Udělej to vše. Kouzelní borůvky. Tak to už je jasný. Zkus to dohodit do Google, třeba nám poví víc. Ale já fakt nevím, co to je, fakt toho víc nevím. Dala mi to nějaká babka v Karlovce, víc mi toho neřekla. Kouzelné borůvky z hor, víc nic. Fajn, takže nejspíš to jsou obyčejné borůvky. Kolik za to chtěla? Nic. Vlastně mi ten balíček nacpala do ruky a když jsem chtěl zaplatit, nějak to zamluvila a nakonec jsem odešel, aniž bych jí dal jedinou korunu. Divný, co? To teda dost. Proč by to dělala? Neznámá a těžko identifikovatelná chuť se nám rozprostírá po jazyku a nutila nás pít rychleji a rychleji. Po každém dalším bloku jsme ji chtěli cítit znovu a proto jsme srkali čaj, přestože byl horký, jako by se nám měl z hrnku každou vteřinou vypařit a žádný další lok už neměl přijít. Už jsme nemluvili, byli jsme plně zabráni každý do svého hrnku. Hrnek s čajem z kouzelných borůvek se stal načas středobodem našich světů. Vše se točilo kolem něj a chuti, která z něj putovala do žaludku, jako kdyby sopka mohutnými erupcemi vyvrhovala lávu do vesmíru a láva letěla mléčnou dráhou. Chuť byla chvílemi plná hvězd. Chvíle mi lahodila jako čerstvá smetana. Chvíle mi byla černá, jako už by přitomná noc. A jazyk pomalu převěnil a těžko. Stejně jako těžko i ruce, které hrnek zvedal. A těžko celé tělo, které si ale svou tíhu sedíc na zemi, zatím neuvědomoval. Neuvědomoval si ji zatím ani mozek. Nejprve jsme měli pocit, že létáme. Jakoby nás cosi nadnášelo, už jsme nesedili na pódiu, ale levitovali, vznášeli se pár centimetrů nad ním, aniž bychom změnili polohu svých těl. Připadalo nám, že nám ze zad rostou křídla, abychom mohli vyletět výš a dále jako anjelé, jako ptáci. Jako bychom cítili, že nám skutečně na lopatkách prorazil hrot ohromného pera kůži a stále se vytahuje do šířky a obaluje se v jiným chmíří. A potom už stačilo jen zamávat křídly a vyletět. Letěli jsme. Ano, letěli. Jenže ne nahoru ke stropu nebo ještě dál k obloze. I když se nám to všem zdálo, ale dolů k zemi. Naše těla rázem stěžkla a plácla sebou zády na koberec. Ještě chvíli jsme všichni hýbali rukama, jako když dítě skočí po zádech do sněhu a mává rukama nahoru a dolů, aby po sobě zanechalo bílé plání malého anděla. Ale byly to jen poslední zbytky iluze letu, aby přistání nebylo příliš tvrdé. Potom už nás cosi pevně přitisklo k zemi. Upřeně jste zírali do černého stropu. Připadal nám černější než kdy dřív a zdálo se nám, že se otvírá a protahuje. Celý prostor nad námi najednou ztrácel hranice a splétal se s nekonečnem. A ve chvíli, kdy se nám zdálo, že už se celý prostor rozplynul nekonečně, začala dolů k nám sestupovat jakási bílá žena. Byla uděná do dlouhých, volných, bílých šatů. I vlasy měla bílé, kudrnaté. A vlály jí kolem hlavy. V každé ruce držela zapálenou svíčku. Už z dálky jsme viděli jejich plameny, které se jasně vyhotaly na černém pozadí. Sestupovala dolů a za ní se strop zase pomalu uzavíral, až se vrátil do svých původních rozměrů. A ona se v něm zastavila. Žena se dvěma svícemi. Tak ji vidíš? Ty vidíš taky? Bílá ženská se svíčkama visí ze stropu. V tom okamžiku bílá žena promluvila. Moje svíce hoří plameny války, řekla tvrdě. Dokud je někde na světě válka, hoří.
Ještě nikdy všechny nezhasly. Válka trvá. Válka trvá. Ale já ji taky fakt vidím. A žena dokončila. Válka je věčná. A jo, říká to. Tak to je lipka. Ne, popálí mě, chce mě pokapat tím horkým voskem. Žena se ušklíbla. I přes bolest můžeš dojít v povznesení. Proč já? Já nechci bolest! Jakoby nás právě navštívil ďábel. Ďábel? Proč ďábel a ne Bůh? Už jsi někdy viděl Boha? To jsem neviděl, ale ďábla taky ne. Já jo, nebylo to tady v Praze, ale tam u nás ještě, když jsem byla na střední. Šel proti mně po cestě mezi stromy kousek za městem. Bylo mu tak 35. Měl na hlavě kapucu a přes rameno nesl nacpanou igelitku. A já jsem cítila, že to je ďábel. Tak po 5 sekundách jsem se za ním otočila a on tam nebyl. Prostě zmizel. Taky jsem ho jednou potkal. Ten večer jako jsme teda dost hůleného, ale měli jsme v fůru trávy, dostali jsme ji od nějakého chlápka, co ztratil u Rudolfína mobil. Ani jsme mu nějak nechtěli pomoct ho hledat, jen se mu někdo z nás zeptal, co se mu stalo, a on snad jen z radosti, že ho vůbec někdo oslovil, a jen tak dál spoustu trávy. Všechno jsme jí vyhulili, no. Já jsem byl spálený jako hus, usazený jak základní kámen, národně udělal, vysmažený jak vánoční řízek. Vy nesmažíte na Vánoce rybu? Ne. Nepřijde ta tradice trochu debilní? Jasně. Ryba je přece symbol Ježíše. Na štědrý den večer se narodil, fajn. Tak se ho nepopečem a sežerem? No, prostě. Byl jsem ten večer fakt moc zhulený a když jsem se v noci dohrával domů, ani nevím, kolik už bylo, ten večer mě čas utíkal úplně jinak. Šel jsem se ještě na balkon zakuřit. A tam se to stalo. Ďábel stál vedle mě na balkoně. Fakt jsem ho cítil. Věděl jsem, že tam stojí se mnou a bál jsem se jako kousek pohnout očima, protože jsem věděl, že když jen kousek pohnu, uvidím ho. Bál jsem se ohlínout. Přesně jako teď. Stál jsem tam pěkně dlouho a cigareta mi vyhasla v ruce, ale bál jsem se zajít domů, protože bych se s ním musel potkat. Ty jsi věděl, jak vypadá? Jo, věděl. Byl jsem si úplně jistý, že vím, koho uvidím, když se otočím. Vypadal vlastně dost podobně jako ten tvůj. Vypadal jako člověk, měl vousatou zarostlou tvář, úplně černý fousy, ale ani ne kýr, ani podovous. Jen takový neudržovaný strniště. Černý oči, který svítili v té tmě, jak kontrastovali s tím bílým bělem. Na hlavě měl klobouk, takovej černý, něco jako širák. A byl oblečený v dlouhým špinavým tmavým kabátu. Na nohu měl vysoký boty, něco těžký jako pro vojáka. A jen stál s rukama v kapsách a koukal vedle mě úplně stejným směrem, jako jsem koukal já. Jenom kolik mu mohlo být, tak to fakt nevím. Ta tvář byla taková nějaká neurčitá, mohlo mu být třeba 30, ale zrovna tak 50, to fakt nemůžu říct. A byl to prostě takový chlap vysoký, asi tak jako já, vyšší určitě nebyla. Jako by se mi v duchu šklebil, jako by se mi vysmíval. Já jsem ďábla nikdy neviděla, ale vždycky jsem si ho představovala podobně jako by prostě jako člověka. Ani ne vysokýho, ani ne malýho. Takovýho, že se ztratí v davu. Prostě nějak nápadnýho. Navenek se mračí, ale uvnitř se vysmívá lidem, mezi kterýma chodí. A čas od času někde na někoho počká, někoho zastaví a strká mu do kapsy, nevím co. Sama si představuju, jak to bude vypadat, až se s ním jednou setkám. Bude na mě čekat před dveřma. Někdy večer. Bude tma. Bude tam stát sám a nikde nikdo kolem. A z kapsy vytáhne zmuchlaný papír a podá mi ho. A na něm bude napsáno něco jako Bůh jsem já. Já si neumím představit Boha. Když mi řekneš představ si ďábla, tak přesně ti popíšu, jak vypadá, ale kdybys mi řekla, ti řeknu, jak si představuju Boha, neřeknu ti vůbec nic. Neumím si ho prostě představit. Já taky ne. A představa, že je to starý dědula s dlouhýma vousama, který sedí někde na vráčku, se mi úplně příčí, přijde mi směšná. Vím, že jestli Bůh nějak nevypadá, tak rozhodně tak ne, ale jak potom? A to je zvláštní, že ďábla vidíme všichni jako člověka. A Boha si nikdo nedokážeme ani vzdáleně představit, prostě o něm nemáme absolutně žádnou představu. Ďábel je pořád někde blízko, zatímco Bůh, kdo ví, kde je. Ďábel je pořád někde mezi náma, kolikrát možná bude sedět mezi diváky, až budeme hrát. A to je píčovina. Tenhle svět. Spíš je zešel toho celý svět.
A do píči se zase řítí. Protože jsme všichni píčusové. Kdo jsme? Nikdo nás nevidí, když táhneme přes vsi a městy. Každý ale cítí, když nás míjí. Protáhne se mezi námi kůže na kůži. Kdo jsme? Snad postavy z vody, kterým crčí mraky z nosu. Snad živí, když pochodujeme v zástupu. Snad mrtví, když náš pochod nikdo nezastaví a bez vteřiny spánku necítíme bolest v hnáta. Naše dlouhé hubené prsty vypadají jako zmrzlé cáry vlh. Prostrčíme je skrz každou klíčovou dírku. Štěrbinou pod Prahem sahají až do Ložnic a tam se dotknou spocených čel, pod něž ve snech právě kráčí smrt čílena, s bledě modrou tváří. Proč každému přeběhne po rukou mráz, když se nás letmo dotkne, třeba uprostřed léta? Vždyť zlo nechodí s námi, ale s lidmi. Kdo jsme? Když přicházíme, začíná padat sníh. Mrzlo a tmou se snášel sníh. Zatím ho na zemi neleželo příliš. V městských ulicích byl jen poprašek, ale stejně takhle pocukrované vypadaly kouzelně. Sešli jsme jimi až k Vltavě. Já a Lenka. Sněhové vločky kroužily i nad řekou. Když dopadly na hladinu, rozpustily se. Ve večerce jsem koupil 2 plechovky piva. Přešli jsme řeku na druhý břeh a vešli do zahrad. Vylezli jsme na starou bránu. Seděli jsme na kamenném portálu s nohama hozenýma dnů. Sníh se zlehka snášel z oblohy. Padal nám do vlasů a na ruce a pomalu tál. Ťukli jsme si plechovkami piva a napili se. Pivo bylo ledové. Dokonale vychlazené. To je úžasný. Připadám si úplně jako v létě. Zahraješ mi něco? Musím. Vteřinu jsme se zarazili a zadívali se na sebe, jako bychom si navzájem dodávali odvahy a potom jsme se začali líbat. Jen tak. Proč se líbáš se mnou a ne třeba s Jakubem? Proč bych se měl jako líbat s Jakubem? No a proč ne, když spolu běháte nahý po ulici a tančíte v dešti? Jako, no jasně, no. Tak třeba příště. Víš, jako, mně je vlastně jedno, jestli se líbám s holkou nebo s klukem. Hledat mezi tím rozdíl, to se do mě snažila natout společnost. Pro mě je důležitý to, jestli to je dobrý člověk, jestli ho mohu hrát. Víš, já vlastně nikdy nebyla herečka, až doteď. Jsem pianistka. Asi jsem uhranula režiséra tenkrát v létě, když jsem hrála na klavír na nábřeží. Jednou večer. Stmívalo se a rozsvěcely se lampy. Bylo hrozný horko. Tak jsem se slíkla z šatů a hrála dál polonaha. Jenom po prsence a kalhotkách. No tam stál a pozoroval mě. A když jsem ze sebe stahovala šaty, zasmál se. To jsem ho ještě neznala. Ale díky tomu usmání jsem si ho všimla mezi ostatníma. Nerad jsem Lenku opouštěl. Sedělo se mi s ní na staré bráně rozhrát krásně.
Vysedával bych tam s ní klidně do rána, kdyby vydržela. Doprovodil jsem ji na tramvaj. Mně se ale domů ještě nechtělo ani trochu. Ani jsem si neuvědomoval, že by mi měla být zima. Odbočil jsem z cesty a křižoval trávník posypaný zatím jen lehkým popraškem. Narazil jsem na pěkný urostlý strom. Z čera vystupovala jen jeho černá silueta. Listy u té už téměř do jednoho opadaly. Větve se teď jako holé ruce rozprostíraly nad zemí a otevíraly svou náruč k nebi. Sedl jsem si na zem a upřel jsem se o mohutný kmen. Nevadilo mi, že sedím ve studené krupici. Lidé se zjevovali jen povzdálí pod lampami. Objevovali se a mizeli jako stíny. Nevěděli o mě. Zdálo se mi, že mě nad hlavou co si zašumělo a jedna větev se rozkývala, i když vítr zrovna mlčel. Divné. Zvedl jsem hlavu a na kraji větve zahlédl sedět zvláštního ptáka. Byla to vrána. A byla bílá. Co na mě tak blbíš? Blbě čumíš, ctihodný mládeže. Sorry, no. Svatá prostato, ta dnešní mládež používá slova, že by se jednomu zobák zkroutil. Prostato, ty máš co říkat, ty vole. Nedivím se, že tě to slovo přivádí k afektu. Seděla jsem onehdy na parapetu a čučila oknem na televizi. Slyšela jsem, že muži jsou v ohrožení. Ženy už je k ničemu nepotřebují. A nemoci prostaty je kosí jako houby po bouři. A ničemu nerozumíš. A co pravíš? Vy samci jste vymysleli válku. Vy jste vymysleli zbraně. Vy jste se po staletí byli halapartnami a přetahovali se o kus hlíny. Vy jste vymysleli nástroje na ničení a zničili jste svět. Ale teď jste vyřízení a kopete kolem sebe marně jako plaváček, jenž to zavázaný v zavinovačce se plavil po řece dolů k ústí, aby utonul v moři. Jsem nevěděl, že vrány jsou feministky. Femi, co? Ten lexém neznám. Vidíš, tak nepoučuj. Nevytírej si se mnou hůl. Dneska nikdo nedokáže být k dámě galantní. Každý se chová jako sprostý krmovařík. Ale jako jak to všechno víš? Ty jsi neviděl chcíplého oře. Ty jsi neviděl válku a dvouocasý lev, to ušlechtilé zvíře. Oje, lev to byl, kdo mu překousl tepnu a vypil krev. Ta přinádherná babizna z vyhaslé sopky to říkala. Zkáza přijde ve vás samých. Odkud vlastně jsi? Zdaleka, zdaleka. Bydlím za sedmero až dvanáctero řekami, ale Achtung jedná se o otevřený interval. A to tež platí o mořích i horách. Jsi ze severu? Chceš-li pro tebe klidně ze severu? Líbí se ti tam? Nevím. Nikdy jsem tam nebyl. A jak to, že mluvíš česky? Vis jek for example snak nož, vide du, ike a forstat et enešte out. Cože? Vidíš, co jsem dělal? Zase pravdu. Nerozuměl jsi. Povím ti jeden příběh. Zavři oči a poslouchej. Žil byl jednou jeden kluk. Asi jako ty. Bydl v Bergenu ve městě Edvarda Griega na jižním norském pobřeží. Líbil se mu život v druhém největším městě Norska, ve městě s výhledem na vysoké hory a na moře. Měl rád staré rybářské domky i moderní čtvrť. Měl rád jiskřící trolejbusy, plazící se večer úzkými uličkami. Až najednou se probudil celý spocený do krutého rána. Viděl za okenní tabulkou, jak zástup hladových tučňáků táhne městem. Tučňáci šli po dálnici a auto je přijíždělo na placky, jak kdyby to pochodovali jen stíny. A oni vzlétávali a jako duchové se rojili nad městem. Jak se vám tohle představit, když vím, že tučňáci na severu nežijou a už vůbec nelítají? A co? Tak žijou na opačném polu, to je toho. Vždyť je tam to stejný, všude sníh, mráz a půl roku tma. A nechat si zalétat ubohé tučňáky, alespoň v příběhu, to přece není až tak velký prohřešek. Sakra, žij chvíli snem. To už nikdo neumíte protkat skutečný život fantazí. Ježíšek. Co? Ježíšek existuje, věříš? Malý zlatý děcko s křídly, co se prohání nad domy na štědrý večer a hází dárky dovnitř okny. Ne, už jsi viděla někdy dítě, který unese tolik dárků? No. Nikdo to už nedokáže žít fantazí. Všichni jste dneska tak přízemní, to dřív nebýval. V dobách mýtů a starých bohů se ještě žilo sny. Jak bývalo na Arkoně kouzelně, když jsem si ještě přiťukávala číší medoviny se svarožicem. A co teprve s Triglavem? Připíjet si se všema třema hlavama. Posraná jsem byla srandou až za křídlama. Všichni byste dneska čubrněli. Takhle to už dneska nikdo rozjet neumí. Dobře, vzdávám se. Tak. Jednou sešel ten kluk k fjordu. Když tu najednou, kde se vzala, tu se vzala, pomalu začala zvon vystupovat bytost. Nebyla z masa a kůže. Byla to křehká bytost, jakoby vznikla jen z vody a vzduchu. Byla to víla.
Myslel jsem, že víly neexistují, pravil galantně vydají vystupovat z vod přímo k němu. A ona přikvačivše smutně se rozkdákala. Vaše města se topí v šedé mlze. Myslíš, že tomu tak bylo vždycky? Nemůžeme se na to už dívat, je to přece i náš svět. Dřív bývala města čistá. Brzy se vrátíme. Musíme se vrátit, abychom zase vyčistili svět. Zjevila jsem se ti, abych ti toto mohla zvěstovat. Naposled před tebou jsem se zjevila Egonu Bondimu a ten mě pochopil. Počkej, odkud znáš Bondimu? Drž zoba. Promiň, ale tak ten držet mu na lekci. Nech tě první kopne do prdele, náhodou to byl velmi moudrý člověk, vzdělaný. No právě, a co mu řekla? Kdyby zdržel hubu, mohl jsi to už dávno vědět. Úsek o Bondimu nyní vynechávám, nevčas jemu určený si promlhal svým vstupem. No a tomu týpkovi víla řekla. Musíš zapomenout. Na lidi, na historii, na čas. Jen bez nich můžeš navštívit zemi královny map. Tomu pravila víla a poté před jeho zraky začalo pomalu vstupovat zpět do spěněného moře. Za okamžik sledoval již jen příboj vln narážejících na pobřeží. Jen alone. Opakoval si alone. Proč mi to opakuješ anglicky? Protože tohle slovo zní anglicky tak krásně, to jsi nevšiml, ty potvorníku, sám. Slyšíš, jak to zní? Alone. Alone to zpívá, jako když klidně plyne voda v řece, jako když dřepíš na břehu a sleduješ pomalý proud, který teče z příběhu do příběhu sám. Jen do něj spadnou. Promiň, zamykám pusu na klíč. Povídej. Od fjordu se vracel domů kolem Griegovy chaty a tam konečně pochopil, co chtěla, aby z jejího zjevení pochopil. I Grieg odešel z domu a postavil si tuhle maličkou chatku, kde byl sám. Úplně bez lidí. Jen s klavírem stejně jako Solvík, když se prodírala sněhem k opuštěné chatce, aby tam sama mohla mrsknout bobek na lidstvo a oddat se čekání na svého jedinečného milého. A náš norský mládežník došel domů, sundal z půdy lyže a vydal se na nich na sever. Sám. Sem tam míjel opuštěné samoty, ale nezastavoval. Pořád ujížděl kupředu. Jednou před sebou zahlédl stádo sobů, ale ani tehdy nezastavil, aby s nimi mohl zapříst moudrou filozofickou debatu. Byl už za polárním kruhem, byla noc a uprostřed bílé pláně se tyčil jeden starý strom, už mrtvý, torzo stromu, a na jeho větvi se houpala lebka. Ne, nebyla to lebka, byla to obřídutá makovice, v níž byly vyklovány díry jako prázdné oční důlky, jimiž svištěl vítr. Zastavil se pod stromem, dech mu zmrzl pod nosem a na tvářích, ale i když už dlouho nepotkal živou bytost, zdálo se mu, že nad sebou ve vzduchu zaslechl zvuky, jaké nevydává vítr. Přibližovali se a právě když zvedl oči k nebi, dosedla na větev. Bílá vrána, ty. Co si o sobě myslíš, že jsi nějaký libomudrun? Domysli si konec sám, když jsi tak chytrej. Ještě si na mě vzpomeneš, rytíři. A odletěla. Další ráno bylo poslední, když jsem se probudil doma. Odešel jsem do divadla. Kam jinam. Sešli jsme se tam všichni. A už jsme zůstali. Režisér nás v divadle nechával. Sám přicházel a odcházel. Nevěděli jsme kam a proč. A ani jsme se neptali. Jeho přirozená autorita zůstala poslední autoritou, kterou jsme uznávali. Začali jsme v divadle všichni žít. Ani jsme nevěděli, jak se to stalo. Jednoho dne jsme prostě v divadle všichni zůstali a už jsme z něj neodešli. Byli jsme od té chvíle pořád všichni spolu. Pódium se stalo naším novým domovem a režisér naším novým tátou. Nakupoval nám jídlo a pití, dal nám deky, abychom měli pod čím spát. Byl jediný, kdo divadlo opouštěl, my herci jsme z něj nevycházeli. Váleli jsme se na pódium, někdo ležel, někdo seděl, někomu se klížily oči a lili jsme do sebe rum. Nevnímali jsme už ani jeho chuť, věděli jsme jen, že pijeme. Poslední dobou jsme byli často. Pořád jenom pijeme. No co je? No a nic. Koukáme se na černou. I to naše nízký nebe nad hlavou je černý a nikde žádná hvězda. Před pár dny jsem měla pocit, že jich pár vidím. Ale dneska už vidím jenom šmouky. Teď to něco dělá. Fajn. Zahrajem si jednu hru. Myslím, že na ní akorát dospěl čas. No, tak povídej. Četla jsem v jednom časopise, že v Polsku hráli takovou hru. No. Bylo jim asi 14. No, ten by se dělo, že jo? No, až na to, že mě už je 20. No, tak mě je taky 18, už jsi myslela, že mě je 14.
14. Prostě byli mladí, o pár let mladší než mě. 5 kluků, 5 holek. Mimochodem, mě je 23, takže jsem tu z vás nejstarší, tak mi do toho pořád neskákejte, jo? Holky udělali kluk veprostřed a kluci zvenku. Kluci ho obcházeli a s každou se vyspali. 5 párů jako hvězda. Holky uvnitř jako její jádro a kluci zvenku jako paprsky. Ale tak to by bychom byli ve srovnání s nimi jenom taková hvězdička, trochu postižená. Ne, ale dobrá, pak dobrá. No pozor, v tom Polsku to ale takhle neskončilo. Všechny ty holky totiž otěhotněly. No a tak to se nám stát nemůže, že jo, protože přeci jenom už jsme trochu dál a víme, co to je antikoncepce. No, já bych si nebyl tak jistý, když jí zapijíte pivem a vodkou. No ale není nám 14, takže u nás to už to nebylo tak originální, víš? No a vím, co to čistě nahoru stalo. Dostanete do držky oba. Jo, zavírám se lenku. No, pověd. Ale to ne. Jste vás špatně pochopili. Víte co? Zalážem si všichni oči a kdo si koho najde jako první, s tím začne. Tak jo, já vás fakt miluju. Za oknem zahledneme první hvězdu. Mrká na nás dolů z nebe. Čas prostřít stůl ke společné večeři. Máme všichni jeden domov. Naše staré domovy zůstaly kdesi za námi, spálené na popel. A noc je určena k milování. Nechtěla jsem ti pozvracet trenky. Vím, že ty trenky jsou teď tvůj jediný majetek. Jen hvězdy nás spojují. A bude to noc, kdo nás rozdělí nebo spojí navždy. Jen pár nocí je vyhrazeno nám, aby se příštil svět před mlčením, abychom rozproudili svět, než bude jen ticho. Jen hvězdy nás spojují. A nevíme, kolik jich bude. Kolik nocí bude ještě živých. Když smrt necítíme, ale víme, že je na blízku. Táhne tu pod Prahem, jako by někdo za dveřmi stále otvíral střešní okno. Strastně k sobě postelen, blízkost těl dá nám zapomenout. Voní ještě živě růžová kůže a krev. Au! Zapíchl si do prstu střep z rozprsklé láhve rumu. Sklo se seskupilo na dlaždicích jako hvězdy. Jen hvězdy nás spojují. Nahé jako děti. A přece tolik chceme a přece nic. Vysí na šňůře na balkóně a netípneš ho cigárem, když skáčeš po hlavě. Sama. A mříš a bušení na skleněné dveře. Je čas. Praskla struna v křídle. A nad střechami visí hvězdy. Dvě ustrašené modré oči tě z protějšího rohu postele svádí ke hře. Bude to hra na život a na smrt. Lucko. Proč spolu bydlíme? V tomhle městě. V tomhle malém bytě. Protože jsem zdravotní sestra a sama bych neutáhla v tomhle městě nájem. No, nebo možná proto, že samota bolí víc než píchnutí jehly do žíly, jenom si to nechceme ani jeden přiznat. Stejně je to nuda. A fotky. Všude fotky. Nesnáším je. Proč jsem vůbec někdy něco fotila? Moje rodné město, nenávidím ho, nechci vědět, že jsem se tam narodila. Město sráčů, kteří pořbili během pár let všechno, co ještě nedávno bylo živé. Zasraný fotky, vzpomínka na život. Víš, co to je nenávidět vlastní rodné město? To je šrám na tvým těle, který už nikdy nevyhladíš. Nenávidět je krutý, ale je to jednodušší než mít rád. Město jsou lidi. A může mít člověk vůbec rád lidi? Můžeš říct, že mě máš ráda? Můžu já říct, že mám rád tebe? Ne. Řekneme jenom, že spolu bydlíme a to je konec. Miluji noční trolejbusy, jak se plazí modrými ulicemi a potom stoupají do kopců. Mám ráda ulice, když se rozsvěcejí lampy, jsou klidné, úplně jiné než ve dne plné chaosu. Mění se jako mávnutím čarovného proutku. Možná proto mám ráda noční města, když takhle svítí. Připomínají mi moje rodné město, kdysi. K něčemu se ti přiznám. Dělá se mi špatně, když vidím ránu, ze které teče krev. Cože? Zdravotní sestra, která se bojí krve. Ne krve, nebojím se píchnout někoho do žíly a nasávat krev, nebojím se jeho. Jen krvácících ran.
Pamatuju si, jak jsme se ve škole učili brát krev. Učitelka nastavila ruku a my ji všechny museli postupně napíchnout žílu a odebrat krev. 30 jehel do jedné žíly. Někomu se to nepovedlo na poprvé a musel to opakovat. Dokážu si asi představit, jak ty její ruce vypadaly. Ale pohled na ně mě neděsil. Víš co? Vezmi mi krev. Odeber mi krev. Máš někde přece nějakou stříkačku, ne? Jiné město. Jiné pódium a hlediště tentokrát plné diváků. Nikdo nás v tomhle městě nezná. Jen my jsme tady poprvé v životě, ale možná o to líp. A nabídky z různých měst chodí dál. Zvou nás různé alternativní scény, podobní blázni, kteří ještě věří, že umění a život jsou totéž a že se uměním dá něco změnit. A my přijíždíme se svým představením, které je tolik nekonvenční, že nakonec i ti, kdo nás zvou, stojí na konci s bledými tvářemi, kde si za diváky. Ano, naše hra je drsná. Je to tady. Už zase to přichází. Kous mě do tváře, dělej. Přízni mě do ruky. Ne, proč se toho snu nemůžu zbavit? Nikdy se z něj neprobudím. Jsem jezítka. Narodila jsem se tak. Moje matka byla jezítka. Jezídem se nemůžeš stát. Můžeš se jim jen narodit. Jednou, bylo mi 6, se u nás objevil muž. Prý otec, říkala matka. Musela jsem jít s ním. Dovedl mě do sultánova paláce. Bílý pokoj, jen bílé zdi a velká postel. Hodili mě na ní. Sultán přišel a znásilnil mě. Křičela jsem, zacpával mi pus rukou. Už vím, od toho mám tu malou jizvu na tváři. Sultán měl na prstě obří prsten a tím mi do tváře vytlačil, jak mě chtěl umlčet. Co dál? Potom přišla ona. Žena s rozseknutou lebkou. To je ona. Už vím, proč jsem předtím pořád mluvila o sultánovi, ale nemohla jsem se rozpomenout. Sultán, jeho obří postel a ta žena, která vtrhla do pokoje, když jsem tak křičela. To je ona, kdo mě pořád navštěvuje, vchází mi do snu na konci každé noci. Spím tak tvrdě, jako bych se už se neměla nikdy probudit. A kdo je ta žena? Žena se sultánova harému. Postavila se sultánovi. Nechtěla s ním mít dítě a plivla mu do tváře, když s ní chtěl spát. Za to jej zohavil. Zjevuje se mi pořád. Má modrou tvář a rozseklou lebku. A říká ti něco? Proklíná mě. Kdo mě políbí, je proklet. Proč si mě líbal? Mohl jsi ještě žít. Jsem viděl hned na začátku, že mám jenom jednu noc. Márně jsem prosila pavýho anděla o pomoc. Neutečeš před přízraky. Vždyť i ďábel byl dřív andělem, jen zmlčil. Stejně jako ona byla kráskou a když o svou krásu přišla, rozhodla se zničit mě. Vycházíme na balkon. Voní tu moře, ty ho necítíš? Vůně vody a soli. A přitom od nejbližšího moře nás dělí skoro 1000 kilometrů. Chtěla bych se koupat v moři, skočit do vln a tančit s nimi. Ale ta žena ze sultánova paláce mi sem přináší jen poušť. Zkus otočit kohoutkem ve vaně. Voda poteče tak slabě, že bys ji rychleji nanosil ve čvánu z druhého konce města. Možná jednou otočím kohoutkem a místo těch pár kapek vody se začne do vany sypat písek. Věřím v prokletí. Noc se blíží ke konci, nemůžeš ještě vyprávět. Klaněli jsme se po staletí Bohu. A proč? Vždycky vítězí síly temna. Lepší bude v dalších stoletích klanět se jim. Jsme mrtví. Uprostřed náměstí stojí velká kašna. V létě bývala určitě plná vody. Teď přes její okraje přetéká jen proud sněhu a slévá se se sněhem, který pokrývá dlažbu středověkého náměstí. Sedíme ve sněhu na kašně a popíjíme. Tohle město je už totálně mrtvé.
mrtvější než mi na konci hry. Můžeme proti tomu tak protestovat, ale to je všechno. Protestuje. Lidi, že je to ještě někdo? Proč taky neprotestujete? Proč jste se nechali všichni zabít? To je marný. Co po ní chcete? Vždyť je vidíte každý den v divadle, jenom sedí a mlčí. Dovedou víc ticho a zavírat oči. Kam vlastně zmizel režisér? Pravděpodobně šel někam běhat. Jestli jste si toho nevšimli, poslední dobou se skoro po každém představení sebere a jde někam běhat. Vyjde ven a rozběhne se a někam prostě běží. Párkrát jsem si ho všimla. Já ho chápu. Když už nevíš, jak zase dostat bez naděje, tak jí prostě vyběhej. Je na tom asi stejně jako my. Ne, počkej, možná ještě hůř, neví kam dál a uvědomuje si to po každém představení, proto mizí a běhá. Tak pojďme taky někam pryč. K čemu tady budeme sedět na mrtvém náměstí? Přijde tu někde na náměstí Bludný kámen. Tak bacha, jak na něj nešlápne. Ještě tak vidět kde? Hledej pod směr kámen. Rozsmíchli jsme se kolem černé věže a vyrazili rovnou ulicí od náměstí. Vzadu za parkem svítila silnice. Byla prázdná, nikdo po ní neprocházel. Neprojíždělo po ní ani jediné auto. Až najednou jsme zaregistrovali v dálce jakýsi pohyb. Do křižovatky vyjížděl trolejbus a zatáčel k nám. Plazil se tiše za sněženou ulicí. Jen když projížděl křižovatkou, odlítlo od trolejí pár jisker. Noční trolejbus! Na poslední chvíli jsme naskočili do zadních dveří. Trolejbus nás vyhodil na konečné na kraji města a zmizel. Dál běžela už jen zasněžená pole a les. Otočili jsme se zpátky k městu, odkud vítr přenášel v závanech vůni pivovarského sladu. Sladká vůně nás táhla zpět. Vyrazili jsme za ní. Brodili jsme se jeden vedle druhého sněhem, šli jsme rovně přes pole a usmívali jsme se. Krátili jsme pomalu přímo tam, odkud přicházela příjemná teplá vůně. Dřív, než jsme k ní dorazili, začalo za obzorem nenápadně svítat. Jedeme do ráje, v sobě pár tahů, jedeme po smátku. V sobě pár tahů, jedeme do ráje, nahadím od zase na krku povrátku. Cesta je dlouhá, pomalu. Čas nějaká naděje, jen žádný srdce, jen žádný slunce, had do nás všechno naleje. Že jste se hnala, našla jsem tu odemčenou kostymen, jsou tam toho mraky. A tak jsme vyráželi do ulic. Místo šál jsme měli kolem krku omotaná různobarevná boa, holky měly navíc na hlavě nasazené čelenky s peřím a my na očích černý brýle. Do všude přítomné bílé zimy jsme úplně nepasovali. Kam půjdeme? Vím, kam půjdeme. Na Absint! Na Absint! Ostrov! S jejím přáním jsme do sebe všichni otočili zelené panáky. Chuť Ostravy. Byla chuť absentu. Jakobychom přicházeli k jakémusi vrcholu na planině. Jakobychom stoupali po nějaké neviditelné cestě. Nyní jsme přicházeli nahoru. Co bude následovat? Teď budeme strmě padat. Neexistuje přece křivka, po níž by bylo možné stoupat. Každá se na vrcholu obrací a klesá. Udržet se na vrcholu přece nejde. Je to jenom bod, na němž se nasedá na skuzavku. No. Cože? Slyšela jsi mě? Přemýšlel jsem na nás. Co myslíš, Ondro? Mám na konci skočit do lidí? Byl by to zajímavý konec, nemyslíš? Řekla bych jen Kupovi, jsme mrtví. A pak bych skočila jako z toho balkonu, na kterým stojíme. Skok, ostrej řez a konec. Co je vražda? Proč ne? Jen si, aby si nezlomila ruku. Kdo ti pak bude hrát requiem? Zahraješ mi ho ty? Samozřejmě, že ještě jednou. Absint!
hříšní nápoj bohem. Absintový bar je ráj. Mohli jsme si vybrat z absintu tolika různých jmen, z absintu z tolika různých bylin. I když jsme pili hodně, k absintu jsme se pomalu propracovávali až v posledních dnech. Přinášel nám zase to pravé opojení, dostávali jsme se s ním do jiných světů, jako dřív s rumem a vodkou. Cesta absintu znamenala naši cestu na vrchol, kterou jsme si ale pořádně neuvědomovali. Co víc bychom ještě mohli pít než absint? Nápoj prokletých básníků. Tenhle absint obsahuje pouze 4 byliny, vysvětloval barman. První z nich je peliněk pravý, pěstovaný v horském údolí v Jeseníkách, přičemž každá rostlina je individuálně ručně sklizena na vrcholu svého kvetoucího cyklu. Dále tam jsou anís voný, fénikl obecný a koriandr. A k tomu všemu neupravená horská pramenitá voda. Bylinky z hor. A asi všem nám v té chvíli problekla hlavou vzpomínka na kouzelné borůvky z hor a ženu se svícemi. Snad naše společnou halucinaci, nebo jako, co to vlastně bylo. Ale rychle jsme ji zase zasunuli do nějakých vzdálených zákoutí našich mozků. Chodby divadla už byly plné lidí, když jsme vcházeli do dveří. Museli jsme se mezi nimi proplétat a prorážet si cestu do zákulisí. Poslední panák nám dodal konečně pořádnou sílu. Připadali jsme si, jako by nás vystřelili do vesmíru. Rozrážel jsem diváky stojící chodby na meny. Šel jsem rychle a nebral na nikoho nejmenší ohledy. Kdo mi překážel, šel stranou. Ostatní se smáli a lepili se mi na záda. Diváci, kteří končili připlátlí na zdech chodby, jen kroutili hlavami, kroučili si cosi pod fousy, ale nahlas neřekl nikdo ani slovo. Kdyby mi aspoň někdo chtěl rozbít hubu, oddechl jsem si nahlas. Byl jsem naladěn přesně na naši hru, nikdo mi ale hubu rozbít nechtěl, tak jsem se otočil na Ondru a... Ondro, dej mi do držky. Proč? Kurva, když říkám, že nemáš do držky, tak on je prostě do držky. Au, ty debile, vole! Ty jsi to udělal, protože jsi to chtěl? Udělejte, za chvíli začínáme. Dobře, počkej, vy budete hrát tomhle. Ale kolik je tam lidí? No, 150, ptala jsem se na to. Tolik diváků jsme ještě neměli. No, proč máš na to se krv? Já za to nemůžu, chtěl bych mu jednu napádat, a fakt nemůžu. Ježiš, pojď se mnou, jestli ti něco udělám. Představení začalo. A Lucka vyšla na pódium. Byla krásná, zářila a vůbec nevypadala jako chudá zdravotní sestra. Mezi ní a diváky bylo od prvního kroku, kterým vkročila na pódium, cítit napětí. Dlouho mlčela a jen si je prohlížela. Co na mě tak čumíte? No, tak mám hezký hadry, hezký účes a líčení. Myslíte si, že si to nemůžu dovolit, jo? Myslíte si, že se blbá zdravotní sestra nemůže jednou hezky oblíct? Že se na sebe jednou nemůže ze sebe udělat dámu? To si myslíte? Zvala na ně a nikdo z diváků se ani nepohnul. Všichni seděli na svých místech, jako kdyby právě zmrzli. Myslíte si, že se mi míň než vy? Nebo mi nevěříte? Nevěříte mi, že když vám tady vykládám, že nemám na to, abych mohla mít svůj vlastní byt, když na hadry mám co? Myslíte si, že se vám to od začátku vysmívám? Že se sebe dělám chudínku, i když ve skutečnosti se mám líp než vy? Nevěříte mi, že jsem zdravotní sestra? Podívejte, umí napíchnout žílu a odebrat krev! Aby měla injekční stříkačku a sama sobě zapíchla jehlu do žíly. Nevěříte, že samota bolí víc než píchnutí jehly do žíly? Nevěříte mi? Nevěříte, protože sami nevíte, jak bolí, když vám jehla projíždí kůží a proniká do žil. Koukali jste se tady na mě, jak za vás trpím, a v duchu jste se všichni smáli. Teď si to ale zažijete na vlastní kůži. Pak snad konečně budete věřit, pak si snad přestanete v duchu smát. Jste jako myši, co se vysmívají kočce až do okamžiku, kdy je chytne a pohraje si s nimi a pak je v drápech, nakonec ubije. Strašně je se rozesmála. Byla teď jediná v celém divadle, kdo se smál a její smích nebyl veselý, byl zlý. I mě těsně za vás na závěsem trnulo v zádech. A diváci se ani nepohnuli, jen s napětím očekávali, co se stane. Divadlo vládlo absolutní ticho. Nebylo to ale ticho vyjadřující soustředění. Bylo to mrtvolné ticho plné děsu. Lucka se procházela po jevišti z jednoho konce na druhý a každý z diváků se modlil, aby se právě na něho nepodívali její oči. Kdo
Kdo se mě nebojí? Kdo ze mě nemá strach? Chvíli se nic nedělo. Ale když Lucka ještě jednou zpražila celý sál svým krutým pohledem, nějaký muž asi v polovině sálu se nesměle přihlásil. Vyzval ho, aby přišel na pódium. Muž byl o dvě hlavy vyšší než ona, mě se zdal z dálky docela i svalnatý. Skolobí jednou ranou. Ale přesto jí poslouchal na slovo. Nedovolil si ji odporovat a bez lásky se stoupil přesně tam, kam chtěla. Vyhrnul si svetr a natáhl ruku. Když svou práci dokončila, stlačila krev, stříkačku a... Vidíte, takhle vyrádá krev! Krev vyvstává z vzduchu! Dopala na pódium, na ní, na diváky, několik diváků. V první řadě omdlel, odzadu si kdo si rozesmál a část publika, sedící blízko východu, začala prchat do tmy zasnuté hordy. Lenka se zatím zákulisí, Jakuba vyléčila, aby ho jako svého Paula mohla na scéně postupně zabíjet. Byli jsme už příliš daleko. Nedal se už nic směr. Mířili jsme rychle k příliš jasnému cíli. Cítím moře. Jak je to možné? Podívala se mi upřeně do očí. Zázrak? Potom jsme se rozeběhli. A držící se za ruce jsme skočili z pódia mezi diváky. Po představení jsem odjeli všichni noční vlakem zpátky do Prahy. Jen já ne. Vrátil jsem se sám do baru, kde jsem se před představením tak krásně opil, jenže brzy zavřeli a vyhodili mě na ulici. Noční vlak do Prahy byl pryč, nádraží zavřené. Bloudil jsem po městě a mráz mi pozvolna prolézal tělo. Na neštěstí jsem se ztratil a ráno mě světlo zastihlo, kdo ví, kde mezi šachtami a továrnami. Konečně jsem stál znovu na nástupišti a doufal jsem, že expres ve 4 odpoledne pojede včas. Jel. Dokonce uvnitř vagónu bylo příjemné teplo. A mladá Zeska, sedící sama u okna, můžu? Utrousil jsem nesměle a ukázal na sedadlo proti ní. Prosím? Promiňte. Trochu jsem se zakoukala ven na ty sněhové pláně, jak se nádherně lesknou takhle k večer. A přitom se zdají šedé. A nikdo tu nesedí. Vlak jel tiše zimní krajinou. A i lidé uvnitř byli tiší jako nekonečný sníh. Mohl jsem tedy všechny myšlenky upnout jediným směrem. Na ní. Nic nerušilo tok mých myšlenek až do doby, kdy do vagónu vešel číšník s malým vozíkem. Káva, čaj, občerstvení, nabízela a procházela uličkou mezi sedadly. Nechala ho přejít, až později si uvědomila. Říkal kávu? Kafe bych si dala? Taky bych si vlastně dal. Doběhnu pro něj. Vyběhl jsem okamžitě za mužem. Děkuju. Nejela jsem tu už dlouho. Nečekala jsem, že tu podávají ještě i horký kafe. U nás už ve vlaku servírují jen vodku, aby otupila smysly. U nás? Není z Čech a přece mluví česky tak dobře, že by mě ani nenapadlo uvažovat nad tím, že je cizinka. Napadlo mě, že se jí zeptám. Jak to, že mluví tak dobře česky? Ale ještě, než jsem stihl otázku vyslovit, vyvstal mi z ničeho nic v hlavě rozhovor s Bílou Vránou a otázku jsem spolknul. Představil jsem si, jak na mě neznámá místo odpovědi promluví nějakým cizím jazykem jako Vrána a já se tentokrát ztratním, protože ji nebudu rozumět. I když, proč by se žena ve vlaku měla chovat stejně jako nějaká Vrána? Ale přesto jsem otázku pro jistotu nevyslovil. To je luxus. Pít horké kafe a sledovat, jak za oknem ubíhají zasněžené louky, lesy, města, údolí, zamrzlé řeky, klikatící se v šeru. A zrcadla je do ledových jezer. Nepřipadá vám? Je to krása. Krása. A přitom je sněhu všude plno. Tam, odkud jedu, i tady, kam přijíždí. Měla bych ho spíš nenávidět. A přesto jsem jim fascinována. Je v něm něco velkolepého. Něco, co přesahuje člověka. Přináší všude ticho. Zastavuje čas. Vrací vzpomínky. Dovoluje mi vzpomínat na jaro, kdy jsem trhala mimozy a nesla je městem, které bylo stejně tiché a prázdné jako teď. A bylo jaro.
Netušil jsem, o čem mluví, ale i tak jsem hltal každé její slovo. Vzpomínky. Píšete si deník? Píšte si ho. Je úžasné hledat každý den nová slova a kreslit s nimi obrazy událostí. Zdají se vám stále stejné, když je prožíváte a nudí vás ztrácet čas nacházením nových výrazů pro jednotvárnost. Ale zalistuje tady ve starém popsaném sešitě. Voní to, šustí a je to plné barev, jako listí na podzim. Pište si deň. Vymalujte si iluzi duhového listí. To pravé už bez tak stejně nikdy neuvidíte padat. Jak můžete vědět, co já uvidím nebo neuvidím? Vím to. Pište si deň, ať zůstanou zachyceny obrazy událostí v paměti lidstva. Neboť jen to, co je zapsáno, přechází do paměti času. Ostatní se rozprskne jako kapka vody, která utekla z kohoutku na porcelán. A vy si píšete deník? Nepíšu. To vidíte. Nepíšu, ale psala jsem. Musela jsem s tím přestat. Nemohla jsem dál unést tíhu věd, které jsem načmárala na papír. A přece jsem je napsat musela. Nemohla jsem to neudělat. Poprvé jsem zahodila svůj deník po noci s Wagnerem. Neodolala jsem mu, měl kolem sebe takovou zvláštní záři. Malíř, hudební skladatel, básník, to vše ve dvou nevinných slovech. Richard Wagner. Jo, vyspala jsem se s ním. Věděla jsem přece, jak ho miluje Hitler. Až když jsem svůj čin viděla zaznamenaný slovo za slovem, uvědomila jsem si jeho zhoubnost. Tenkrát jsem svůj deník po několika měsících znovu vyhledala, hozený v prach pod postem. A po druhé, trochu se bojím oživit vzpomínku, ale zároveň mě to láká. Jen mě prosím hned neodsuďte, já udělala jsem to v dobré vůli. Chtěla jsem ho tím zničit, jenže můj plán nevyšel. Jistě už teď chápete, že jsem musela svůj deník spálit. Co jste udělala? Vyspala jsem se Stalinem. Mráz mi přeběhl po zádech. Pokud by vše, co právě řekla, měla být pravda, muselo by být 100 let, přitom vypadala nejvíc na 30. Takže váš deník už neexistuje. Pokusil jsem se zachovat chladnou hlavu. To je snad jediná záhada na tomto světě, kterou jsem dosud nedokázala rozluštit. Oheň ho nespálil. Plameny se udusily, když jsem do nich listy vhodila. A všechny stránky vzal vítr, který se přihnal komínem. Víte, kde je konec cesty? Myslíte, kde ten hluba končí? Myslím, že Praha je konečná stanice. Ne. Myslím, jak člověk pozná, že došel na konec svojí cesty. Jak pozná, že stojí na vrcholu. A zbývá mu jen krok do propasti. Když poliká do všech jedu a cítí se tak skvěle. Padat do propasti vypadá sice přitažlivě. Ta krása letu volným pádem. Ale každá propast má někde dno. A to není jako skákat do peřin. Přece byste nechtěli ještě konec. Vždyť na tomhle světě je tak krásně. Je to tu přímo ráj. Vážně se to myslíte? Já a tenhle svět? Jak hluboce pohrdám tímhle světem, těmihle lidmi. Jak já ty lidi u nás nenávidím. Nejraději bych každou noc zase vzala do ruky kladivo a šla jim rozmlátit okna, výlohy, chrámy. U nás. Ale kde u nás, ptal jsem se sám sebe z nebu zoufale. Kdy jste byla naposledy v Čechách? Není to tak dávno. Ale vlastně byla jsem navštívit Václava Havla. Ještě tenkrát, myslím, žil. A proč a kam teď vlastně jedete? Chtěla jsem ještě jednou vidět Prahu. A potom, až ji spatřím, potom budu utíkat. Věděl jsem, že jsem ztracený. Pardubice,
Tady mají krásné krematorium. Vypadá jako perníková chaloupka. Znáte ho? Ne? Vždyť se tam filmoval v tom hořce báječném roce 1968 spalovač mrtvol. A teď si uvědomuju, pořád mám ještě někde zapsané číslo na fukse. Někde na papírku, kam mi ho sám svojí rukou načmáral. Nedokázala jsem ho vyhodit. I když už uteklo pěkných roků, co je tam... A Fuchs byl přece homosexuál. Hned mě napadlo, že se s ním vyspal. No a? Záleží na tom? K trati se přeměnila silnice a běžela pár kilometrů souběžně s ním. Světla aut, špinavá od rozježděného sněhu, který už nikdo neměl příliš vůli uklízet, svítila potemněla, jako by měly vozy na cestě zůstat utajené jako za války. Jen obří billboard u silnice jasně zářil do dálky. Nehl se mi kolem očí, ale stejně jsem stačil přečíst těch pár slov. Spalovač mrtvol potěšil seniory. Zděšeně jsem se podíval na svou spolucestující. Trochu morbidní vtípek, že? Vtípek? To není náhoda. Napsal jste to vy, co? Zbláznil jste se. Samozřejmě, že je to náhoda. Stejně jako, že jsem si zrovna před chvílí vzpomněla na Ladislava Fuchse. Ha! Ještě řekněte, že to byla jenom náhoda, že jste vyspala s těma všema, co jste říkala, s Havlem i s Fuchsem. A že jestli se vyspím dnes s vámi, bude to taky jen náhoda? Naprázdno jsem, Volko. Vystoupili jsme na hlavním nádraží a bok po boku šli do zasněžených ulic. Nikam se nepospíchal. Věděl jsem, že ji dnes neopustím. Procházeli jsme se Jeruzalémskou a pod Jindřišskou věží na příkopy. Večerními ulicemi kromě nás probíhalo jen pár zhumlených lidí. Je tu příliš mrtvo. Dala bych si pražené kaštany, ale nikde žádný pouliční prodavač. Nikomu se nechce mrznout na ulici, moc dlouhá zima. Moc dlouhá zima na člověka. Máte pravdu. Příkopy jsou už velmi promrzlé. A víte, že ulice Am Graben ve Vídni je úplně stejná? Vídeň by měla být též prochladla. Alespoň proto, že se jejími ulicemi ve stejný den procházeli Stalin i Hitler. Ač se ještě neznali. Oba teprve jako mladí studenti. Chodili dokonce do stejného parku. Museli se potkat. A přitom o tom ani jeden z nich nevěděl. Zajímavé, že? Ale z vídeňských ulic už jejich kroky nikdo nesmí. Chudáčku, vymrznete. Pojďte. Chytila mě pevně za ruku a vedla mě spletí staroměstských ulic, až se za námi zavřely dveře jakéhosi hotelu. Odemkla pokoj. Svlékla mě. Nahý, pravdivý. Teď už přede mnou nemá žádné tajemství. Šampaňské? Na dnešní noc. Láhev brzy zmizela. Přisála se ke mně rty. Vyspali jsme se spolu. Bylo mi jasné, že se to stane, že se to musí stát. A když jsem ráno zase mizel ve várnici, která postupně sílila, byl jsem si jedním jist. Deník už si psát nezačnu. Bylo by to marné. Chtěli jsme ze země svít zradu a kam až jsme sami došli. Byli jsme to nakonec i my sami, kdo pomalu a jistě kráčel blíž a blíž ke zlu. Kdo se sám v boji proti zlu nedokázal zlu vyhnout. Ďábel nemůže existovat, protože největším ďáblem je sám člověk.